Je tady pan Odvárka, je. Chtěl bych taky upozornit, dámy a pánové, tohle je poslední díl před létem a proto naším třetím hostem je pan Robert Šlachta, plukovník útvaru pro odhalování organizovaného zločinu, který je poslední hodiny ve své pozici, abyste měli poměrně závažné zamyšlení na léto, bude naším třetím hostem. Nicméně teď se podíváme na zprávy, to souvisí s tím Brexitem, jak to vypadalo v roce 80, 90, 2000 a co nás čeká. Tohle je hezký popisek. V tomhle obrázku je celý náš fotbal. Upozorňuju, že to je... Pan Pelta, šéf českého fotbalu. Tak dál. Milé dívky a ženy, máte problémy s nadváhou, ošklivou pleť, řídké vlasy, přijďte k nám, je tu šero a všichni jsme ožralí. Tohle je krásný a česky dojemný půjčovna lodiček. Tohle je taky dobrý. Každý chléb je tragickým příběhem obilí, které se mohlo stát pivem, ale nevyšlo to. Vzkaz od uklízečky. Je tady často načuráno. Minule ukazovali na spektru, jak malý indián holýma rukama skrotí anakondu. Neříkejte mě, že ty vaše žížalky nejste schopni udržet na úzdě. Je to všechno.